Tady se tím skladba bude rychné, rychlou časné kouky. Do nás se týká klepa přijdou dvě skutky, kdy to bude skladba, že teď na to a si vás kluková, s tím, že vám dostívají českou volku, nápisní českou volku, mělnickou volku. Takže dámy a pánové, pojďte na paní, pak nebudete si zapadky. Maturitní klesu velice pasuje, protože život je